Takže dámy pánové, zdravím vás, jsem Rozpartus a vítám vás všechny u dalšího partu z legendární strategické hry Stronghold na tomhle svém kanále. V tuhle chvíli se dámy a pánové nacházíme tam, kde jsme minule skončili, a to právě v našem opravdu těžce opevněném hrabství, které v tuhle chvíli získává prioritní pozici v tomhle tom území a v téhle oblasti obecně. A tím pádem samozřejmě získáváme konečně potřebné síly k dobytí Lorda Snakea, aby jsme ho konečně zprovodili ze světa a hlavně samozřejmě získali pod nadvládu naší říše a hlavně království opravdu důležité území jménem samozřejmě Vels. A tím pádem získáme další lordy pro naší věc, aby jsme mohli postat i proti Lordu Praseti, který je v tuhle chvíli velice, ale velice ambiciózní a tak trošičku si chce přivlastnit všechno, co jsme dobili, aby mohl prakticky získat tu největší část celého království a potom si jenom tak trošičku poslat armádu proti Vlkovi a tím pádem získat celou Británii pro sebe. Jenže to, dámy a pánové, v tuhle chvíli nemůžeme dovolit a proto jsme opevnili tohleto království, jak to nejvíce jde. Získali jsme potřebné zbroje, potřebné zdroje obecně a vydali jsme se právě na poslední hrad Lorda Snakea, který se nachází právě zde. Tenhle ten hrad, dámy a pánové, sice není tak moc opevněný, ale pořád je to država, kterou drží Lord Snake. A proto v tuhle chvíli musíme získat nejvíce kopijníků, nejvíce palcátníků právě pro finální útok, jenže tady je trošičku problém. Lord Prase a Lord Vrk v tuhle chvíli zaútočili i s Lordem Snakem proti nám. A to samozřejmě znamená, že každou chvíli sem přichází nějaké ty posily, což je pro nás docela dost velký problém. Protože až se nám tady v tuhle chvíli tak trošičku při finálním útoku objeví Lord Snake, nebo Lord Prase, či Lord Vlk s jeho opravdu velice silnými jednotkami, které přijdou právě z jeho obsazených území, tak prakticky budeme totálně v loji, protože nás zaútočí z flanku a bude to trošičku připomínat Mini Astyrid. A proto, dámy a pánové, se musíme na to připravit a předsunout si sem nějaké přídavné jednotky, které budou právě docela pro nás důležité. To znamená, že kušníky dáme do tohoto z toho lesa, aby prakticky přijdou nějaký ty templáři, nebo obecně palcátníci či lukostřelci, tak aby je totálně zmasakrovali, stejně jako Robin Hood. A tím pádem získáme aspoň nějakou výhodu a hlavně si tak trošičku uděláme podle mě bezpečnou cestu k vítězství. Jenže tady je trošičku problém. V tuhle chvíli, dámy a pánové, naše království ještě nevybudovalo tak silnou ekonomiku a proto v tomhle tom díle se budeme muset zaměřit také i na silnější ekonomiku, aby jsme vydělali nějaké ty groše, neboli teda samozřejmě orény, jak říkám sám já, a tím pádem získali konečně nadvládu, protože opravdu zlato je to nejdůležitější, za to si koupíte ty zbraně, za to si koupíte ty kameny, za to si koupíte katapulty a tím pádem samozřejmě rozmrdáte prakticky celou pevnost vedví. Jenže, dámy a pánové, v tuhle chvíli bude tohle opravdu těžká jízda, takže si připravte na to, že tohleto nebude jednoduchý úkol. No ale, dámy a pánové, než v tuhle chvíli začneme, tak bych opravdu chtěl poděkovat právě patronům, neboli členům na tomhle tom kanále, kteří přispívají nějaké ty korunky k vchodu k tohleto kanálu a aby se měl dostatek financí na nakupování nového vybavení, či samozřejmě také her, abyste měli nějaký ten pořádný nový content, nebo obecně i starší, pokud samozřejmě tu hru už nenajdu ve své sbírce DVDček. No a to právě chci poděkovat Filipovi Krištofovi, který je na úrovni scout, opravdu ti chlapé moc děkuji. A samozřejmě v tuhle chvíli přišel i nový člen, který přišel právě z úrovní 2, to znamená naši Cheeky Breaky Man, neboli prostě takový ten borec, který vám zazve Cheeky Breaky v dánky. No a to právě Martinovi Maníčekovi. To znamená, že v tuhle chvíli vám opravdu dvou chlapům děkuji, velice si toho vážím a doufám, že budete ten kanál podporovat nadále a využijete hlavně ty výhody, které to přináší. V tuhle chvíli, dámy a pánové, už to nadále nebudeme zdržovat a rovnou se vydáme do útoku, aby jsme konečně hlavně získali pořádnou državu, která nám v tuhle chvíli pomůže právě proti Lordu Praseti a hlavně tomu zákeznému Šmejdovi Vlkovi. Já v tuhle chvíli samozřejmě udělám jednu věc, postavíme si v tuhle chvíli dostatek velké jednotky právě palcátníků, protože lučišníků máme opravdu hodně, i když samozřejmě budu jich potřebovat ještě více, a všechny ty jednotky, které v tuhle chvíli nebudu potřebovat právě pro obranu, si postavíme zde a prakticky všechny potom přijdou tady, postaví katapulty a zneškodní právě tyhle čelní hradby.
Potom se vydáme na tyhle druhé, aby jsme prakticky získali nadvládu a tím pádem samozřejmě dobili konečně území. Bohužel tohle bude trošku problematické, protože samozřejmě všichni víte, že dobývat hrady není jednoduchá věc. Musíte je vyhladovět, musíte samozřejmě zařídit to, aby prakticky neměli šanci získat nějaké zásoby a hlavně také samozřejmě musíte udělat opravdu velice velká rozhodnutí a také samozřejmě počítat se ztrátami. V tuhle chvíli, dáme pánové, jdeme teda na to. Já budu potřebovat v tuhle chvíli nějaké ty zbraně, takže uděláme, kolik toho máme. Máme na pár palcát. No ne, v tuhle chvíli si pořídíme si i nějaké ty crossbowmeny, aby nám v tuhle chvíli přišli hoši. A pojďte sem, všichni tady běžete, právě tady na tomhle místečku. A hlavně budeme potřebovat teda zařídit i ekonomiku teda dalších zbraní, takže si nakoupíme nějaké to drahocenné dřevo, které v tuhle chvíli je v našem království opravdu vzácné, i když na to prachy v tuhle chvíli nemáme, takže by to nemělo být žádný problém. Postavíme si v tuhle chvíli teda nějaké ty základní i nakopíníky, to znamená, že v tuhle chvíli tady tyhle dřevcové zbraně, které nejsou až tak dobré, ale poslouží svému účelu, což se vždycky hodí. To je jak když máte prostě templářské jednotky ve Crusaderu a prakticky chcete, aby vám prostě rozmasírovaly jednotky. Jenže tady je trošku problém. Potřebujete dokonce i hašašíny, který vylezou právě na hradby, aby vám prostě zneškodnili celé hrady a prakticky vaše jednotky neměly šanci umřít, protože to se vždycky platí. Řekněme se nerovno popravdě, kdo by nechtěl zatraceně mít vítězství v kapse tím, že prakticky zdemilizuje právě jednotku a prakticky získá i dokonce nadvládu právě třeba nad branou a tím pádem samozřejmě můžou tam jeho templáři vlítnout, aniž by potřebovali koně a nebo obecně potřebovali žebříky, protože ty hovada lezou po těch žebřících opravdu pomalu a musíte v tu chvíli rozbombardovat celý hrad, což se vám moc nechce, protože v tu chvíli samozřejmě ztratíte opevnění a pak třeba když hrajete nějaký tam opravdu velký meč, tak prakticky ztratíte opravdu velkou pozici v tom území, protože samozřejmě ztratíte místo, kde můžete vybudovat další zemi a další obecně armádu a držet si tak trošičku v úzkých a hlavně v rohu právě vašeho oponenta. Já v tuhle chvíli dám pohledat na to, že můžeme se podívat, jestli máme už ty halapartny. Vypadá, že v tuhle chvíli halapartny ještě nemáme, což je docela dost mrzí. Ty halapartny jsou zatraceně dobrý, popravdě jsou opravdu asi ty nejlepší zbraně, které v tuhle chvíli tady můžeme mít. Jen je strašná škoda, že v tuhle chvíli bohužel ty halapartny ještě mít nemůžeme, protože opravdu na to potřebujete tu koženou zbroj, ne počkej, už to potřebujete právě zlatou zbroj, teda železnou zbroj, i když taky zlatou prakticky, protože pro nás to je zlato. Protože právě když tohle z ty zbroje prodáte, tak dostanete opravdu velké množství zlata. Což je opravdu velice výhodné, protože popravdě zlato se vám vždycky hodí a tím pádem aspoň získáte i prachy z těch železných kostek, které jsou tady. Že opravdu z těch nedostáváte tolik a je to trošku problém. Já v tuhle chvíli prodám pár těch železných kostek, abych jsem si zaplatil nějaký ten dluh a mohl si koupit palcáty a hlavně zbrnění, protože opravdu to dlouho trvá, než tenhle ten borec vytvoří nějakou tu koženou zbroj, protože samozřejmě než tady to vytvoří, tak to opravdu jako je proces zdlouhavý a on musí samozřejmě vzít tu kravku, která musí ještě vyrůst, zpracovat jí, pak jí odníst a pak jí zase zpátky, což je opravdu docela dost pro něj náročný, hlavně kvůli tomu, že tenhle ten dědula, můžete vidět, chodí opravdu stejně jako já, když jsem oteklej a můžu vzít na rovinu, není to hezký pohled, vypadá pak pomalu, jak když chodí Agreus, ale vypadá to samozřejmě, že potom jde s tímhle tou zbrojí a se vším a tomu právě trvá a tím pádem samozřejmě vaše logistika trošičku stejně jako stagnuje jako ve Foxhole, takže to nechcete a opravdu se vám to potom nevyplatí. V tuhle chvíli postavíme tady nějaké ty kopiníky, nějaké ty lukostřelce a nějaké ty palcátníky. Bohužel nám v tuhle chvíli došly samozřejmě zdroje, a to zdroje lidské, a proto postavíme další barák, který nám zajistí další potřebné jednotky pro naší armádu. Já bych to viděl na tom, na to, že postavíme tady ještě kapli, které nám samozřejmě zajistí další křesťanství a tím pádem získáme ještě více lidí pro tu armádu a pro obecně pro všechno, hlavně také peníze, protože opravdu ty prachy z téhle kaple jdou docela dost rychle a hlavně on právě, jak chodí, tak jim zvedá drahocenou reputaci. To znamená, že v tu chvíli samozřejmě vaši obyvatelé chtějí trošičku platit více za ty službíky, které tady mají a nestěžují si, když jim napadly ty největší daně, i když potom váš tenhle ten borec, který je tady, vám řekne, bože můj, to jsou ty největší daně, co jsem kdy viděl. No a tím pádem samozřejmě je to pro vás znamení, že jste největší idiot, ale dostanete hodně rychle prachy, i když trošičku jako může vám stagnovat právě ta reputace, což vy asi moc nechcete. V tuhle chvíli, pánové, všechny ty jednotky, které tady máme, pošleme rovnou do bojiště, takže také pošleme tady tohleto a pošleme i nějaké ty kopiníky. A jak můžete vidět, tak v tuhle chvíli se tady nachází opravdu velká armáda. Sice ne tak velká, jak bych potřeboval, ale pořád je to armáda, která si dokáže poradit s armádou nepřítele.
Já to vidím na pane to, že v tuhle chvíli prodáme tady nějaké ty zbraně a nebo obecně tady tohleto jídlo, které tady máme, takže prodáme nějaký ten chlebíček, ze kterého dostaneme opravdu hodně, ale hodně goldů, ze kterého můžeme koupit právě ty kopí a nebo ty luky. Já bych to viděl na pane to, že zakoupíme v tuhle chvíli tady právě docela důležitou věc, a to hlavně kopí, protože opravdu těch kopí je docela dost málo, jsou levný a popravdě budu je opravdu hodně potřebovat, hlavně kvůli tomu, že oni moc nevydrží, ale jsou to základní jednotky a tím pádem můžeme konečně získat aspoň nadvládu nad jednou částí bitevního pole. A to když on tuhle chvíli vyrazí, tak aspoň bude mít základní jednotku, která dokáže velice rychle zneškodnit právě třeba tyhle kopíníky a tím pádem prakticky vyhrát celou bitvu během chvíle. Takže vidím to na to, že nám pane pustíme ty kopiníky a lučišníky, takže rovnou jdeme na to. Pustíme si v tuhle základní lukostřelce. Jak můžete vidět, tak 12 lučišníků už je v tuhle připravených. No a prodáme teda nějaký ten šutr a nebo to železo, protože opravdu ho máme dostatečně hodně na to, aby jsme mohli obchodovat. Takže prodáno. Prodáno v tuhle chvíli a získali jsme nějaké ty peníze, což je opravdu důležité pro nás, protože prachy jsou fakt nutné, jako reálně. Řekněme stranou, peníze jsou to nejdůležitější ve středověku, hlavně když něco chcete dobývat. V tuhle chvíli můžete vidět, že samozřejmě Lord Snake a hlavně prase si dali jednotky sem, takže tím pádem v tuhle chvíli budou docela dost high, protože přijde ty palcátníci, tak projdou tudy a prakticky ustří ty kušníci, kteří jsou tady. Já jsem si přesunul ty palcátníky, který mám tady právě sem, protože aspoň tam můžou být a prakticky jsou k něčemu, nebudou tady stát tak největší idioti. No a můžete vidět, že v tuhle chvíli ty kušníci a lukostřelci střílí a tím pádem se nedostanu ani k tím zatraceným hradbám. Což je podle mě velice dobrá zpráva, protože získáváme aspoň iniciativu na bojišti, což podle mě je velice cool. Tuhle chvíli máme nějaké další obyvatele, kteří se by chtěli přidat do armády, takže postavíme další lukostřelce s dovolením moši, budu vás potřebovat opravdu někde jinde. Máme zase 17 lukostřelců, samozřejmě lučišníci nejsou tak efektivní proti hradbám, ale pořád ta podpora je tam nutná, takže furt se to hodí a já si to s radostí postavím. A potom ještě postavím další ubikace, jenže na to není dřevo, takže zaplatíme si za dřevíčko a pak prodáme nějaký ten kamínek, aby jsme prakticky získali další prachy, protože stají z toho, co jsme ztratili trochu, takže prodáme a získáme něco navíc. Já v tuhle chvíli dělám na to, že vypadá to, že postavíme další chatrč a hlavně samozřejmě bychom mohli postavit ještě další mlýn, aby jsme měli ještě více jídla. Ale to v tuhle chvíli asi nebude žádný problém, protože stačí nám postavit další pekárnu, která nám zajistí právě tohle všechno potřebné. Takže mrtcem a máme tady, dáme pánové, další pekárnu na to, aby jsme vydělávali právě na pečivu kabát, takže určitě paráda. Já v tuhle chvíli vidím to na to, že jednotky už přišly, no jasně, a můžete vidět, že přichází přes ty bažiny, takže tím dostávají opravdu docela dost na prdel. Normálně chcípnete tam, bastardi, vy tam zdechnete, normálně bude z vás fosilní palivo, že já vás nenechám projít. Normálně najdu vás jednou za miliardu let, stejně jako frajovýho čokla a tím pádem budete si myslet, že když vás probudí, že jste v jiný dimenzi. Tak, v tuhle chvíli to vypadá, že máme tady právě možnost stavit další palcátníky, takže toho určitě využiju, abych měl samozřejmě další armádu právě gurmenů, takže máme to tady a vypadá to, že budu potřebovat ještě nějaké ty kopiníky, takže rovnou pár jich najmu, protože opravdu kopiníci jsou levný a hlavně silní, takže vás tady naseru a vypadá to, že nám přišly další železní rudy. Já bych samozřejmě mohl udělat to, že nakupím další obyvatele, takže asi bych to mohl udělat. Naserme si sem další tenhle sem malinký baráček, tím pádem získáme opravdu rychle další penízky. Dáme samozřejmě sem popravčí špalek a hlavně samozřejmě klec na čarodějnice, ať aspoň můžeme v tuhle chvíli upalovat ty svině. No a hlavně samozřejmě i šibenici, aby věděli hoši, že až sem přijdou, tak všichni budou mrtví. Tady bude právě ta šibenice. Tak a chtěl by to další faktor, teda strachu a hlavně samozřejmě štěstí. Tady sem přidáme samozřejmě medvídka půl, jak jinak. Medvídek půl je vždycky důležitý a hlavně zábavný. A dáme si ho přímo sem, aby vojáci vzpomněli nějakou tu zábavu. Potom samozřejmě Majku, která nám sem dětem dá právě nějakou zábavu místo počítačových her. Tady další Majku. No a tady samozřejmě dáme další Majku, aby prostě mohli tady běhat jak největší idioti. No a to jsou prostě taky ty starý dobrý časy, kdy děti neměly ještě Fortnite, chápete to? Taky ty velice špatný časy, kde prostě Fortnite ještě nebyl. A tím pádem prostě děti museli hrát tohleto, museli si hrát s Majkou, chodit okolo jak retardi a prakticky se zabavit tím. Já opravdu nechápu, co je na to bavilo. Já když jsem byl malý, tak mě tohleto nebavilo. Já jsem radši si hrál na rytíře a na šlechtu. A prakticky jsem svý kamarády šikanoval. Já mám si srandu, šikanovali spíš oni mě. Tak tolik jdeme na pane na to a postavíme si tady další kopiníky. A vypadá to, že máme docela dost jednotek.
A já bych to dopověděl, proč vlastně v tu chvíli šikanovali, tak to bylo kvůli tomu, že vždycky, když jsem jako malej velel, tak to vždycky skončilo špatně, což bylo opravdu pro mě docela dost potom poučný. Naučil jsem se nějaký ty taktiky a potom jsme prakticky vyhrávali skoro každou bitvu, když jsme se šli třeba po 20 a bojovali na bitevním poli. Znamená, že prostě jsme šli do parku na hůrce a to jsme se totálně rozmlátili. Takže v tu chvíli to vypadá na to, že postavíme další lukostřelce. A vypadá to, že máme opravdu velké množství už těch lučišníků právě pro tu útočnou sílu. Já to vidím na to, že samozřejmě oni sem přijdou ty borci, my je tady postříme a prakticky se potom vydáme na ten hrad. Chtělo by to ty inženýry, takže určitě najmeme další borce, který tady v tuhle chvíli můžou nosit právě nějaký ty katapulty a hlavně ničit nepřátelské dimoženosti, jako je třeba ta balista, kterou tam mají. Opravdu balisty nemám rád, od té doby, co jsem hrál Zaklínače dvojku, tam je taková ta scénka, kde vám Folte říká 6 uzlů dokáže vystřelit prakticky na 20 kilometrů, počkejte 20 kilometrů, 2 kilometry, nebo nějak, kolik to říkal, 250 metrů, myslím, že, a dokáže prorazit na jednu ránu prakticky celou radbu. Ale vždycky, když vystřelí, musíš jí dát na stejné místo, protože vždycky se pohne a musíš jí přemístit. Co znamená, že je docela dost velký problém. Ale my v tuhle chvíli ten problém řešit nebudeme, protože v tuhle chvíli nejsme král Foltest, nejsme ani Geralt, který by střílel z balisty, a tím pádem samozřejmě můžeme si tady postavit další katapult. Já v tuhle chvíli postavím aspoň ten další jeden, ať můžu v tuhle chvíli samozřejmě poslat sem, a asi bych ten předvoj, který tady máme, poslal k ním, aby prostě jim nakopali prdel, aspoň ze začátku, taky ten menší, ale nebudu podceňovat prostě armádu nepřítele, jo? Vždycky mají tam ty balisty a ty zabijí na jednu ránu, prakticky kohokoliv, a dokonce třeba 4, takže určitě docela se mi nevyplatí riskovat a poslat tam zbytečně malou armádu, která prakticky pak zdechne. Ale já bych tady v tuhle chvíli vzal, přesuneme sem, ať tuhle chvíli brání tento pozemek, ať mi brání přesně tohle. A vypadá to, že v tuhle chvíli přichází ta armáda, ty vole, ta je obrovská, nemají, to jsou méně armády, nemají jak armády na křížovou Prahu, řekněme se rovnou, kdyby takhle prostě upadal třeba Hearts of Iron, kdyby jsme viděli prostě ty armády, které tam jdou, taková ta animace hezka, něco jako je v Total Waru, a potom samozřejmě ještě by tam byla třeba taková ta klasika, kdy tam prakticky lítají letadla a všechno, tak bych byl docela spokojený, protože by to bylo docela dost cool a potom bych si možná tu hru zahrál. Třeba Europa Universalist by bylo docela dost sranda, kdyby to bylo jako na tuto Total War způsob, by se prakticky měli takový Empire to Tower, kdyby se měli mušketýry a střelili po sobě, to by bylo strašně cool, řekněme se rovnou, opravdu bych si to užíval. Úplně nechám, proč to furt neudělali, jako reálně udělat z tohoto Total War by bylo opravdu jako sranda a konečně by ta hra měla asi nějaký smysl pro mě, protože doteď hraju radši Total War 2, než Hearts of Iron, anebo obecně Europa Universalis, anebo Crusader Kings, protože aspoň v těch Crusader Kings jsou cizí nějaké rytíři, nějaké lepší animace a vidíte tam aspoň to bitovní pole, jako v Europa Universalis, ale prostě no... Není to ono lidi, není to ono a prakticky potom jakoby to ztrácí pro mě ten smysl to hrát. Takže prodáme v tuhle chvíli nějaké ty goldy a vůbec si jako prodáme hlavně to zlato. Já to říkám goldy, protože v tuhle to jsou zlato, furt je to zlato, prodám železo, dostanu zlato, jo? Toto jsem říkám goldy, já tomu říkám prostě takhle goldový, takový ty kostky, takový ty goldbriky, když v tuhle chvíli samozřejmě dodají opravdu velké množství penízků. A koupíme samozřejmě nějaké ty zbroje, aby jsme v tuhle chvíli mohli postavit i silnější armádu palcátníků, který v tuhle chvíli byl aspoň trošičku nějakým způsobem útočit proti nepříteli. Takže máme to tady, já vsunu tady jednotky a vypadá to, že v tuhle chvíli samozřejmě za kouku přijdou zde, takže se s nima rovnou budu muset vypořádat. Katapulty, který mám tady, bych tam rovnou mohl poslat, že jo? Takže borci, jdeme sem, běžte tady, potřebuji, abyste tam došli. Počkej, můžu rozložit. Počkej, proč se nemůže odejít? Můžete odejít, můžete jako jít. Nějakým způsobem může to projít. Jasně, on to nemůže projít. Počkej, ono to nemůže projít. OK, takže to je docela problém. Oni nemůžou projít sem, oni můžou jít sem, ale ne tam. Počkej, můžete udělat hlídku, tohle jste zautočit zde, dodávat kameny, to zná, že dodat kameny třeba 20 kamene, jasně. Proč nechcete odejít? Demolizovat, můžu to zničit. Jasně, takže tady zničíme tohleto a běž ven. Jo, vlastně on tam nebyl ten jeden inženýr, OK, tak už chápu, proč jsem totální idiot. Takže už jsem tuhle chvíli armády, takže lučištíci hoši budete dopředu, pěkně budete pálit na nepřítele, katapultík, ten bude střílet taky, aby v tuhle chvíli zneškodnil nepřátelskou družinu. V lukostřelci přichází další, ty vole, těch je hromady, normálně lučištíci jsou prostě armáda základu, normálně armádní jednotky jsou prostě potřeba na lukostřelce, všechny, který vám může potřebovat na vás přijdou, můžete vidět, že v tuhle chvíli prostě oni nemají jak u Hastingsu prakticky šanci. V tuhle chvíli přijdou a dostanou strašně na prdel, reálně dostanou nejvíc, co to jde. Takže hoši, palte kušníci, samozřejmě vím, že vy hoši nemáte šanci je zabít na jednu ránu, ale
furt se vám to vyplatí tam jít. Tak, v tuhle chvíli prodáme něco dalšího, ale nakupíme zbroje, tak jich 15. A k tomu nějaký ty kuše, ať si můžu koupit kušníky, protože opravdu budu potřebovat jich hodně. No a vypadá to, že můžu koupit tolik, takže koupíme takhle. A máme docela dost velkou armádu kušníků. Takže docela dost paráda, protože kušaře opravdu nutně potřebuji. Postavíme tady v tuhle chvíli nějaký ty techniky, nějaký ty nosiče žebříků, aby mohli konečně mít nějakou vojenskou jednotku, která vůbec může nějakým způsobem fungovat a ničit nepřátele. No a tady jsme v tuhle chvíli zvítězili, opravdu jsme zvítězili, to znamená, že v tuhle chvíli jako vážně žádný ztráty nejsou. Katapult v ohrožení, hoši, zapte je, zapte ty idioty, jelte na to, běžte tam, střílejte do nich, střílejte do nich, jedem, jedem, jedem. Musíme tady zneškodnit, počkej, oni nejdou na mě, ok, v tuhle chvíli jdeme na tyhle ty blbečky, jdeme na ně, hoši, jdeme na ně, stejně jako Asterix a Obelix, nestřílej tam, přestaň pálit, přestaň pálit, přestaňte střílet, já v tuhle chvíli potřebuji, abyste šli sem. Takže, oni už střílejí. Takže jdeme, panové, na to, jdeme asi na první útok, takže v tuhle chvíli katapult bude střílet sem, já v tuhle chvíli zruším tu jednotku, pojďte sem, pojďte zpátky, běžte zpátky, běžte zpátky, sakra, v tuhle chvíli běžte tady, katapult se blíží, mám tam nějaký ty inženýry, já boj, mám inženýry, tak postavte katapult. Postavte katapultík. Tady borci, běžte sem, ať v tuhle chvíli neumřete a střílí katapult, katapult, střílíme, pánové. Samozřejmě je v ohrožení, ale střílí dobře a zásah. Samozřejmě je trošku problém, že nám v tuhle chvíli ty katapulty nedělají takový jakoby zranění a prakticky ztrácíme je velice rychle, demolizujeme a oni se ztratili, jasně. Takže v tuhle chvíli palte tam, oši, palte tam. Potřeba, abyste v tuhle chvíli střílili krásně na nepřítele, zničte mu tu zatracenou věž, ať v tuhle chvíli ví, že nemá tady co dělat, protože opravdu nechci, aby konečně byl tady. Opravdu to je docela pro mě důležitá věc, aby jsme v tuhle chvíli zvítězili, jak ničím ty hradby. Já ji neničím skoro vůbec, ok, to je problém. Takže, potřebujeme žebříkáře, žebříkáři, potřebuju vás tady hodně rychle, potřebuju všechny jednotky, které mám, aby jsme mohli konečně střílet. Běžte, oh, ok, trošku nám umřel, bohužel. Umřel nám tady borec, to je škoda, to byl profesionální voják, byl profesionální kopiník, kdyby mi tam dostřelili, to jsou idioti. Běžte tady do tady toho z toho krásného příkopu skladit si nožičky, mají po té obrovské tůře. To jsem úplně miloval jako malý dítě. Vždycky jsem totiž chodil právě do těch obrovitánských tůně, kde jsem prakticky si ohřál nebo schladil nohy, protože jsem si vždycky někdy byla i teplejší ta voda, než venku právě bylo, když třeba pršelo, tak prakticky byla teplejší. A tím pádem samozřejmě jsem měl aspoň nějakým způsobem zateplený nohy nebo schlazený a prakticky mi se staly bolet, takže to bylo úplně docela úžasný a miloval jsem to jako malý dítě. V tuhle chvíli prodáme rovnou zlato, byly naše goldy a nebylo obecně iron. A vypadá to, že budeme potřebovat nějaké ty lučišníky, takže koupíme lukostřelce, koupíme tady v tuhle chvíli kopiníky a jdeme, dámy a pánové, pořídit nějakou tu lučišnickou armádu a hlavně kopiníky, které v tuhle chvíli budou připraveni do útoku. Já bych to viděl na to, že budu potřebovat hodně těch žebřínářů, takže rovnou chlapi, pojďte s těma zatracenýma žebříkama sem, ať můžu konečně v tuhle chvíli zautočit na ně. No a mám kolik žebříků? Máme tady v tuhle chvíli nějakých pár žebříků, samozřejmě katapult je neefektivní jako svině, samozřejmě zničil to tady trochu. Poškodil to, ale můžete vidět, že prostě to není efektivní. Hlavně kvůli tomu, že prostě my chceme chargenout ten hrad a ne tady zdechat. A vypadá to, že i žebřináři jdou, všichni nám jdou tady krásně. A my můžeme v tuhle chvíli sledovat právě to, že budeme opravdu velice efektivní při boji, což je trošku veliká výhoda pro nás, protože opravdu efektivita je to hlavní, co chceme řešit. Takže máme tady v tuhle chvíli jednu jednotku lukostřelců, běž tam, hoši. Já v tuhle chvíli potřebuji právě nějaké ty zase další osadníky, takže bych to viděl na to, že jim tady dám nějaký prašule, ať se trošku ještě víc regenerují, dám jim příděly rychlejší, takže příděly, ať se fakt jako regenerují rychlo. Rychlou cestou, protože opravdu jako budu potřebovat jich hodně, hodně a hodně. Takže tím pádem už tady v tuhle chvíli jde armáda prasete. Borci nevidí, do čeho jdou, protože prakticky v tuhle chvíli chcípnou. Ale to je asi mu je úplně uprdele, takže to nebudeme řešit. Postavíme v tuhle chvíli nějakou tu další kopinickou armádu. Můžete vidět, tak v tuhle chvíli samozřejmě se nám tady doplnili jednotky, takže určitě paráda, můžeme konečně dobývat. Máme samozřejmě opravdu hodně těch kopiníků, samozřejmě nejsou tak silný, jak bych potřeboval, ale pořád lepší než nic, pořád lepší než kus hovna. No a vypadá to, že v tuhle chvíli přichází sem, takže borci palte na ně, ať se sem vůbec nedokážou dostat, takže pojďte sem, ustřílejte ty hochy, ať prostě nemají šanci prakticky a hlavně získejte další level, protože ty levely jsou docela nutný, protože potom vaše armáda je silnější. No a ty žebřináři jsou zatraceni kde?
Oni už si taky šli, že jo? Už jsou starý, že jo? Už se nepletu. Jsou tady, takže tím pádem, dámy a pánové, to vidím na to, že vememe ty žebřináře, dáme jim za úkol, zautočte na ty hradby. Zautočte na ty hradby, říkám. Zautočte na hradby. Zautočte na hradby. Dělejte, dělejte, hoši, tady pojďte. Pojďte sem. A já to vidím na to, že potřebuji tu armádu poslat s nima, že jo? Potřebujeme tu armádu poslat s nima, aby nám tady prostě nechcípli. Takže takhle uděláme, že potřebujeme zpomalit hru, protože oni ty idioti prostě nepůjdou jen tak. Takže tak a potřebuju, aby udělali to, že já tady otočím, jo, otočím to s dovolením, abych prostě mohl nějakým způsobem zafungovat ty hradby, zautočit na ně a balmě fungovat nějak normálně. Takže prosím, zautočte všichni na tyhle hradební zdi, ať prostě tady zvítězíme. A já to trošku zrychlím a nechám ty kopiníky, aby nám v tuhle chvíli zautočili a sebrali tohle území. Takže běžte tam, hoši, běžte to získat, že opravdu budu potřebovat hodně rychle celé tohle území pro sebe. Já v tuhle chvíli jdem teda na to, že kušníky a všechny tyhle ty hovara, které tady mám, využiju právě pro ničení tyhle ty zatracené věže. Takže běžte to tady pěkně zautočit a obsadit. Honem rychle a zneškodnit to tam. Potřebuji to opravdu rychle zneškodnit všechno, aby jsme získali aspoň nějakou tu armádu. Lukostřelci v tuhle chvíli střílí, což je docela problém. Zautočte na tady tohleto. Opravdu bych byl rád, kdybyste zničili tu zatracenou věž, která je tady, protože opravdu jako já ji tady moc nepotřebuju. No a vypadá to, že v tuhle chvíli jde na nás. Bohužel je mu to úplně k hovnu platný. Takže v tuhle chvíli zautočte na tam ty borce. Já v tuhle chvíli potřebuji, abyste zautočili taky na ty borce. Takže tam běžte pálit. Běžte tam pálit! Kurňa drát. Já v tuhle chvíli potřebuji, tam šli. Takže kušníci, běžte střílet taky na ně, pěkně tam ustřílejte tohleto, proč tam nemůžou střílet, oni nemůžou střílet, jak mi chcete říct. Jasně, lukostřelci můžou střílet taky teď tuhle chvíli, takže prosím tě zneškodněte tohle, vy zneškodněte hradby, které tady jsou, a tyhle borci zničte taky hradby, protože opravdu budu potřebovat se tam dostat a bez vás se tam moc nedostanu. Tady přesuneme tyhle ty borce, takže trošku jako uděláme manipulaci, ty vole běžte tam. No na ně mě začíná srát, vajíčko. Mě začíná, reálně začíná mě fakt srát. Proč nezabijíte ty jednotky? Běžte tam. Já jim dám v tuhle chvíli agresivní útok. Agresivně prostě útočte. Vždycky útočte na ně. Takže takhle přesuneme tady jednotky. A vypadá to, že naše armáda mi mohla na útok. Takže běžte vylézt z hradby. Rychle nahoru. Hoši, hoši, hoši. Potřebujeme tady v tuhle chvíli útočit. Takže běžte tady na ně. Můžou tam vylézt? Můžou už vylézt? Nemůžou vylézt. Oni nevylezou. To je docela dost velký problém. V tuhle chvíli musíme zničit ty hradby, ale to je velký problém, protože samozřejmě oni než to zničíme, tak to chvilku trvá a musíme v tuhle chvíli využít každou tu armádu. Vidíte ty píky? Normálně oni střelují píky, to je, nebo to je past, to jsou pasti, jasně. On se napíchne na ty pasti voják a to je pak problém. Nebudu utrvat dlouho, nebude to trvat dlouho, no to spíš tvoje smrt nebude trvat dlouho. Co tady děláte? To jsou strašní idioti, ty vole, oni tady stojí jak největší kreténi a potom se dívám, že nemám armádu. Takže potřebuji tady v tuhle chvíli kopiníky, pár palcátníků, lukostřelce a hlavně samozřejmě prodat jídlo, který máme na skladě, aby jsme prostě získali goldy na zpátek. Uděláme nějaký větší daně, takže dáme tady v tuhle chvíli 6 000 největší daně, ať v tuhle chvíli se mi samozřejmě vrátí nějaký prašule. No a jdeme jim, dámy a pánové, zničit ty zatracený hradby. A je to, dáme pánové, v tuhle chvíli jsme prorazili hradství. Máme v tuhle chvíli už konečně hradby pod branou a hlavně samozřejmě. A je to, dáme pánové, tady v tuhle chvíli jsme získali jejich právě právoplatné místo tady v téhle té části. To znamená, že jsme obsadili konečně právě docela důležitou část a můžeme se teda přesunout dále. Je to trošku problém v tom, že jednotky v tulchy mě moc neposlouchá, jak můžete vidět. Jsou to prostě totální retardí, řeknu to nonu. Furt prostě ajíčko jsou prostě idioti v téhle hře. No a palte na to a zneškodněte jim právě tady tohle tu důležitou hradební zeď, ať můžu postavit další jednotky, protože opravdu potřebuji hodně. Takže to vidím na to. A kdo jsi opravdu, že se napadnout mě? Nejsi právoplatný vládce téhle země, to jsem já, ty bastarde. Takže vezmeme tady všechno a běžte, hoši, zničit hradby, ať konečně získám hradební právo a zneškodím každého borce, který tady je. Takže hoši, já vám trošku zrychlím hru, ať mi to trošku netrvá tak dlouho. No a vypadá to, že v tuhle chvíli samozřejmě střílíme krásně, zabijíme ty hlotry. Běžte tam už! Mě to začíná srát, mě začínají ty idioti srát, ty kušníci a lukostřelci, oni se vždycky vyserou na ně, když právě v tu chvíli dobijete ten hrát nebo něco uděláte, to je úplně, to je největší, to jsou maestro mané tučňákovič. Tak v tuhle chvíli stříme sem a dobýváme je trošku, takže paráda. Já v tuhle chvíli samozřejmě přesunu sem nějaké ty síly další, abych mohl konečně zvítězit a hlavně zaplatím si tady něco dalšího, takže zaplatím si určitě nějaký kopí, ať prostě dostanu kopíníky, potom si zaplatím si nějaké luky, abych prostě mohl platit si všechno. Prodáme železnou rudu, kterou máme na skladech,
A samozřejmě všechny ten kámen, který máme na skladě, protože máme opravdu hodně. A postavíme si armádu, aby jsme měli v tuhle chvíli samozřejmě možnost skutečně dobývat, takže rovnou armádička. Pěkně sem, opravdu tu největší, co jde. No a vypadá to, že lidi v tuhle chvíli jsme trošičku zvítězili, potřebujeme jenom zničit tady tuhle hradbu, která je tady. Oni bohužel taky do toho stříle idioti, ale nevadí. Oni to trošku dobijou, že jo, trošku to rozbijou. Můžete střílet tamto idiota, který po nás furt je. Yes, můžou střílet do něj. Tak ho zabijte a je to, dáme pánové, v tuhle chvíli obsadili tady tu část. Palte do tamtýho vat, který jsou tady. Já vás si přesunu sem, moži, abych se mohli střílet lépe. Potřebuji v tuhle chvíli opravdu velice silnou armádu, která je tady, takže mám tady aspoň nějakou tu državu a hlavně samozřejmě jednotku, která může zautočit. No a vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli tyhle nám dochází jídlo. OK, potřebujeme trošku jako zpevnit si ekonomiku, takže uděláme jednu věc. Zaplatíme dalšího borce na výrobu samozřejmě krásného železa. Není dřevo. OK, tak musíme počkat, dáme pane na dřevo, takže chvilku počkáme, co se dá dělat, ale v tuhle chvíli budeme potřebovat ještě ty posily právě na dobití hradu, aby jsme v tuhle chvíli zvítězili, protože opravdu to je potřeba. Takže Palteoši, zapte tam ty idioty, kteří jsou za hradbama. V tuhle chvíli aspoň máme od nich pokoj. Vezmeme všechny jednotky, které jsme si postavili, posuneme je sem, pěkně sem ven, ať prostě nemusíme tady čekat jak největší trotu. No a vydám si samozřejmě všechny jednotky tady, takže další kopiníky, další to. O, myslím, že bych měl ještě, jak úplně chce uplácet, to je bastard. No, není to Babiš? Ty vole, v tuhle chvíli jdeme na to. Rovnou zneškodíme tady tohle a jdeme, dámy a pánové. Jsme věrnýma lukostřelcema na něj. Takže do boje, nakopte mu prdelochovi, ať můžeme v tuhle chvíli zvítězit, že opravdu chceme tu jeho zem. Takže v tuhle chvíli sem a jdeme na to, lidi. Jdeme zabít lorda sami. Takže palte hoši, zapte ho a je to tam. Dámy a pánové, v tuhle chvíli samozřejmě už ho dobýváme a získáme tuhle privilegia. Já vás ustřílim, protože fakt jako nechci tam nic čekat, nechci prostě něco riskovat. Jednotka samozřejmě už je v tuhle chvíli venku. A vypadá, že chvíli samozřejmě vrací sem zpátky další pigové jednotky, takže se prase tady je. Ale my jsme, dámy a pánové, v tuhle chvíli ho rozdrtili, takže ho zapte. Zapte ho, ať tuhle chvíli zvítězíme a vypadá to, že palcátník ho zabil. Normálně zabil ho. To znamená, že v tuhle chvíli, dámy a pánové, vítězství je na naší straně. A my jsme tím pádem vítězové tady z té bitvy. Co, a nezabijte slepici, tohle není Skyrim. A máme tady vítězství, že další cutscena a užijte si videjko. Once the snake's bloody corpse lies at your feet, you quickly rally your men and make your escape before the wolf can catch you. Takže lidi, v tuhle chvíli nám skončila cutscena, bylo nám řečeno, že jsme dobili právě Lorda Hada, našli jsme ho skrvenou mrtvolu, zohavenou a prakticky jsme ji spálili, nic z ní nezbylo. No a přenechali pár věcí ještě v nějakém vlku, pokud jako někdo to sní, nějaký popílek, jo, ale prostě jsme vyhráli. To znamená, že v tuhle chvíli na nás čeká další etapa a to dobývání Lorda Prasete. Jak můžete vidět, tak tuhle chvíli to Lord Prase, který je svinský jak svině, dobil další území a tím pádem se mu musíme pomstit. Musíme ho tady pěkně obklíčit, aby prakticky York byl náš, protože York se nachází v tuhle chvíli tady, až dobijeme tohleto. Tak prakticky budeme vlastnit právě York, což je vlastně celý tohleto. Wessex je tenhle ta část, pak máme tady v tuhle chvíli Wells, ten myši musíme tuhle chvíli ještě vyčistit a doufám, že naše jednotky, které jsou tady, ho obklíčí, zautočí sem a prakticky ho vyhladoví a nebo ho úplně rozdrtí. To znamená, že pánové, v tuhle chvíli se s váma pro tohle z toho video rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte si nechat like, protože sdílením a samozřejmě pokud se líbí content, nezapomeňte si nechat odběr a kliknout na zvoneček. V popisku budete mít nějaké odkazy, takže podívejte na Discord a Twitch a pokud samozřejmě chcete, můžete ten kanál podpořit i členstvím jako tyhle ty dva borci, jako je Martin Manícek a samozřejmě Filip Krištof, který se přidává nějaké ty penízky, mají za to nějaké výhody a samozřejmě určitě pomáhají tomu svému kanálu opravdu hodně, aby rostl víc a víc, protože samozřejmě ho financují a tím pádem já můžu ty finance strčit do nové techniky, do nové hry a tím pádem nebudu muset prostě čekat třeba 3 týdny, než si na ně vydělám a tak dále. No a teď, dámy a pánové, všechno. Doufám, že jste si video užili a zdarec bastardi!